Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a vítám vás u dalšího dílu Miniher a dneska, jak už určitě z názvu videa poznáte, si opět dáme vaší a asi i mojí skoro nejoblíbenější, možná vůbec nejoblíbenější minihru a to je minihra Build Battle, jsem tady hledal toho panáčka. Minulý díl s Marvem vás hrozně bavil a i předminulý díl, kde jsem to hrál sám, vás taky hrozně bavil, tak jsem si řekl, že dneska bych to zase mohl zkusit sám, ani jsem nikomu nepsal a prostě zkusíme, co se mi tady povede postavit jako samotnýho, pokud sem teda někdo se napojí, protože zatím to úplně nevypadá. A jo, už se pojí lidi a doufám, že budeme mít teda nějaký dobrý téma, já už to nebudu prodlužovat a pojďme na to. Tak co tady máme? Pavouk, Redstone, Playground, dětský hřiště, Pikachu a raketa. On vyhraje, kámo, Pikachu, to si děláš srandu, ale vůbec nevím, jak vypadal Pikachu. Nevyhraje Pikachu. Vyhraje, ty krásu, vyhraje Redstone. Raketa? Rocket? Čiu, ale teď jakou myslej raketu, sakra? Jakou myslej raketu, já jich postavil normálně klasickou, možná takovou tu standardní, počkej, tady není raketa. Tak možná bychom mohli postavit nějakou vesmírnou, ne, raketu. Ale to podle mě postaví každý. No, pojďme zkusit něco v tomhletom stylu té vesmírné rakety. To by podle mě mohlo vypadat dobře, když to uděláme takhle. Takhle možná bychom mohli postavit takový ten raketoplán. Kámo! To bychom mohli postavit, pojďme oranžovou, tady chci nějakou oranžovou barvu krásnou. Tak tady tu. Uděláme takový ty trysky. To uděláme tímhletím způsobem. Ty bude, kolik na to mám času? 5 minut, dobře. Dobře, to uděláme tímhletím způsobem, takovou tu raketu. Ta bude takhle veliká, plus minus bambus. Tak jo, takhle. Vím, že to není úplně to, co asi po mně chtěj. A tady na tom uděláme připnutý takový ten raketoplán, ne? Takový ten klasický raketoplán, který má, nevím, jak má s těma tryskama, teda. A nevím, jak moc to bude dobrý to mít jako takhle. Ale takhle s tímhletím způsobem by to mělo být, ne? Nějak takhle. Nějak takhle a tady dole mu uděláme ty trysky, to by šlo, ne, takhle. Akorát to možná budeme muset zvětšit, že to možná uděláme takhle o něco větší, takto. A tady uděláme nějakou, tady uděláme nějaký jako, počkej, takto. Takhle a tady dáme nějaký sklo, jakože, že to je raketa, takhle. Takto, no to asi slep úplně nedáme, ne. Ale mohli bychom na to dát schody. Minimálně zezadu. Zezadu bychom mohli dát schody. Pojď takhle, postavíme tady raketoplán. Tak to, šup, šup, šup. To by možná i šlo. Tady bychom mohli udělat, wow. Wow, tak tohle není vůbec špatný. Postavíme teďkon tady ještě ty schody takhle. Takhle, ať to máme tady jako trošku vyřešený, ten raketoplán. A tady dole bych dal nějaký jako, já nevím, jestli tady dole oni mají taky nějaký tu směrovku nebo něco takovýho. Mají tady úplně takhle tu směrovku. Možná takhle bych to nechal jenom a dal bych dolů nějaký šedivý jako trysky, který budou z čeho, který budou tady z toho třeba takhle. Tady dáme takhle dolů nějakou trysku a tady dáme taky trysku. Tak, jo, to bude dobré, kámo, to bude dobré. Tady to dáme pryč a tady to teda tím pádem musíme zvětšit, což nebude úplně sranda. Zvláště, když máme 2 minuty. Takže musím trošku zabrat, musím trošku zrychlit a nesmím hlavně panikařit. Pedro, nepanikař, ty si to třeba zbourá úplně zbytečně. A tady potřebujeme postavit takovou tu klasickou raketu. Tam by bylo hustý, kdybychom měli i ten stojan na to, ne? Takový ten, jak to odpadá, nějaký ten žebřík nebo co to je, tak to. Takhle. A tady dolů u toho budou, jo, tam u toho musí být ty odhazovací ještě trysky, sakra. Tady to bude ta velká nádrž, to asi nestíháme, lidi. To asi nestíháme. 2 minuty, ba jo, možná to stihneme, ale budeme to mít tak. A jestli to stihneme, tak by to zase mohlo vypadat v pohodě. Mohli bychom nastavit ještě noc. Ať to je takový, jako že se to rychle, že to má vystřelit zrovna do toho vesmíru. Tak, tady uděláme tohle. Nevím, jestli to rozměrově to je úplně jako přesný, jo. Každopádně tohle to mě dává smysl takhle. Wow, to není vůbec špatný. Tady to zacpeme. Tak a tady uděláme ty dvoje nějaký takový ty trysky, které pak odpadnou, ne? Ty jsou takhle tady. Takto. Takto. Tady jedna a druhá. Ty jsou podle mě šedivý. Co? To by mohlo jít, ne? Takhle, tímhletím stylem. Takhle. A tady dáme taky. Takhle. Šup, rychle dolů. Tady to dáme až úplně dolů. A dolů musíme dát nějaký jako efekt toho, že to startuje, nebo že to... Takhle. Takhle mi to přijde hodně v pohodě, hoši. Takhle mi to přijde hodně v pohodě. Pojďme dát ještě tu noc. Time dáme noc. Tak to. Tak a dáme tady nějaký... Redstone lampy nedáme tady glowstone. Glowstone. Tak to ten dáme takhle někam tady prostě, k tomu to je blbý.
tomu to je blbý. Tam dáme nějaký partikly, tam dáme nějaký prostě tady žlutý, žlutý, jako že se to odpaluje. A nějaký kouř oranžový a červený, možná jo. Žlutý, oranžový a červený tam dáme. Kolik mám? 30 vteřin. Sakra. Já dám ale den, mně se to nelíbí v té noci. Takhle já dám na mé poledne. Tak, takhle. A dáme tady něco, jako že se to odpaluje takhle. A rychle nějaký žlutý. Rychle 20 vteřin, já bych chtěl ještě dát nějaký ty partikly. No tak Pedro. Takhle oranžový rychle. A rychle partikly, rychle. Particles, nest spawner, ne. Glitch, Witch, Magic, Snowball, Firework, Portal, Bubble, Clip, Slime, Drip Water, Note, ne, Happy Villager, Snowball, Redstone, Fireworks, Spark, Cloud. Ne, nestihl jsem to. A jsem chtěl mrak. Dobrý, tady ta raketka je docela hezká, dáme OK, to se mi docela líbí. Ty brďo, to byl hned nástup zase hrozně rychlej, tady ta raketa je dobrá. No tohle to jsem tam chtěl. A jinak ta raketa nic moc, ale jinak hezký docela musím říct, no. Ach jo, ten mrak jsem tam chtěl, tohle je docela dobrý. Taky dám OK, jako nelíbí se mi to nějak jako zvlášť, že bych si z toho sednul na zadek, ale jinak to vypadá docela dobře. Tak tohle úplně nechápu, to se mi moc jako nelíbí. Tady dám jenom nějaký partikl, dám mu půl, prostě je to horší než tamto. Tohle jsem přesně tam chtěl dát, potřeboval jsem o 10 vteřin víc. O 10 vteřin víc bych potřeboval. Už jsem měl ten cloud odboru, já jsem to viděl. Ach jo, tohle docela trošku připomíná něco, co nechcete, aby to připomínalo, a jinak je to docela v pohodě. Taky dal tmu. Taky měl nějaký záměr s tou tmou, ale nakonec tohle se mi moc... Jako je to minimálně nejepičtější stavba, ale pro mě to prostě vypadá jako nic moc, jako je to takový divný prostě. No, ty mraky jsou dobrý. Ty mraky jsou prostě dobrý. A zatím jsem nenarazil na něco, by se mi fakt líbilo teda. Tohle, to je přesně ten samý styl, všichni mají ty mraky a bílou raketu, všichni. Ale troufnu si říct, že ji mám skoro nejhezčí, nebo mám jednu z nejhezčích teda tu raketu. Tohle to není ošklivý, no, takový zajímavý. Dám mu good, aspoň. Přijeme to takový, aspoň v rámci možností zajímavý. Tady to asi nechápu. Takže dám OK, abych náhodou něco neskazil, ale moc jsem to nepochopil. A pojď. Kámo. No tak. Nebo mi dá červený tamhle ten parchal. Jo. Lol. Vyhrál jsem 57 bodů, to nevadí, ale máme první místo, hned první hru. Lidi, kdybych stihnul ještě ty mraky tady dole, tak by to podle mě bylo fakt hezký. Teďkon to bylo takový prostě, že... To bylo narychlo nedodělaný, ale zvládli jsme to. První místo, pojďme na další hru, snad se nám zase zadaří. Tak, co tady máme? Skeleton, Tiger, T-Rex, ty krása, to už jsme stavili jednou. Rollercoaster a kytara. Co vyhraje? Vyhraje Skeleton, jo, kámo. Fakt vyhraje Skeleton, jo. Wow, tak to bude hodně těžký. Skeletona. Možná bych se ho tam spawnul, Skeleton. Jenom tak jako, aby jsme ho viděli, jak vypadá. A uděláme, počkej, já si ho tady možná spawnu. Já dám podlahu, dáme nějakou... Co bychom mohli dát jako podlahu? Nějaký pumpkiny jdou dát jako podlaha. Kámo, to by bylo mega dobrý. Jestli půjdu dát pumpkiny jako podlaha, tak normálně to bude ultra. Wow! Kámo, tak počkej, dá ty světelkující pumpkiny. Počkej, kde je mám? Kde jsi mi našel? Ne, já nechci to, já chci lantern, že jo, lantern nějak to je, jo, tady to chci. Kámo, tak jestli tohle půjde jako podlaha, tak normálně to bude mega top. A dáme noc. Lol, tak tohle je hodně hustý. Tak, tady naspawnujeme nějaký skeletony. Dobře, a postavíme tátu skeletona. Toho postavíme teda z nějakých tady kvarce. A z nějakých tmavších bloků možná tady. Možná z nějakých šedivých i. Možná uděláme z nějakého šedivého trošku ještě. Máme tady nějaký šedivější. Tady to se mi moc nelíbí tohle. No dobrý, no tak jo, tak zkusíme prostě postavit nějakou jako tady. Nějakýho jako tagant skeletona. Jak on má daleko od se? 2 a 2. 2 a 2, on by mohl koukat tagant sem. Možná bychom mohli udělat takového nějakého jako roztomilejšího. Jakože by měl fakty kosti, ne? Nebo něco v tomhletom stylu. Že podle mě spousta z těch lidí bude stavět přesně tohleto. Jak on to tady má? Takhle, jasně, a pak to má spojený, chápu. On to tady má takhle. Tak to.
Tak jo, potom ho vyšperkujeme nějak, 3 minuty, hele. 3 minuty máme na to si s ním vyhrát, jo, s tím skeletonem. Takhle. A teď půjdeme nahoru, uděláme ho hodně podobně. Tady mu uděláme jako, něco jako páteř. A z tý potom by mohly bejt. Nějaký ty žebra, má tady žebra, má taky žebra. Má takhle žebra. Tady bychom mohli udělat nějaký žebra, takhle. Ty, to není blbý, ne, tohle. To není blbý. Ne, to půjde takhle, jste. Takhle. Tak to. No. Ne, myslím, se mi to úplně líbí. Ukaž, jak to máš ty, kámo. Ty to máš úplně takhle, jasně. On to má úplně takhle ze zadu. Wow, tak on to má takhle. Což znamená, že tady to bychom mohli dát pryč. Tady bychom mohli přidat a tady bychom mohli ubrat. Takhle. Jasně. Jasně, takhle. Takhle si to uděláme. Tady mu přidáme na té páteři. Takhle. Takhle. Tady dáme schody. Schody, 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 rychle schody. Tak to. Kolik mám? Minutu. Lidi, to není dobrý tohle. To není dobrý tohle. Můžeme ho trošku vyšperkovat, jako udělat to nějakým tímhletím způsobem. Takhle nějak. A tady můžeme udělat jako něco takového. Jako takhle, jako tátu skeletona. Tak to. A jak on to potom má tam? On tam má potom zase ty ramena nějak. Ty krása, já se bojím, že to nestihneme. Měli bychom rychle udělat hlavu a ty ruce vyřešit, když tak až potom. Takhle dolů. Takhle dolů bude ruka, to je jasný. Tak to dělej, Pedro. Ty krása, minuta 20. Lidi, my nestíháme. My nestíháme, moc se mi to nelíbí zatím. Moc se mi, spíš se mi to nelíbí vůbec. Spíš se mi to nelíbí vůbec, dělej, Pedro. Dělej. Já prostě potřebuji víc času. Na to. Tak to. Tak to. Tady to uděláme tímhletím stylem, tu hlavu. Minuta. Hoši, tak to nestíháme. Jak on má tu hlavu? Ukaž to jenom. Přece jenom, jak se podíváme. Jo, má tam takhle roztaženou tu hlavu, takhle. Takhle má tu pusu takhle roztaženou. Tak to, tak mu ji dá možná přes celý, takhle. Ne, to vypadá hrozně. Tak to. Tady mu dáme ty dvě oči nějak. Ne, takhle, to je blbý. To je blbý, takhle, takhle si to uděláme. Nedá se nic dělat, není to moc dobrý, podle mě. Není to moc dobrý teda, je to spíš hodně špatný, 26 vteřin. Ani nemá tu ruku. To udělám takhle zepředu rychle, ať to aspoň není vidět, takhle a necháme to a uděláme rychle tu ruku. Tak, takhle, ať má tu ruku, rychle. Dělej, Pedro. Ne, 10 vteřin. Takhle. Pojď, ne, už jsem to nestihnul. No uvidíme, no, je to lepší, než tady tenhle má luk, za to mu dám OK, protože to je aspoň dobrý, já jsem luk absolutně nestihnul. Ty krása, to bylo náročný dneska, od jsem hned druhej. Ajajajajajaj, není to špatný, není to úplně blbý, co ty tady dáváš? Bianco Gillo, ty počkej ty, no podívej se, dá Rudy a pak postaví tohle nějaký týpek tady. Se vsadím Bambi, nebo jak se jmenoval tady. Bambi kámo, takhle, jako luk dobrý, ale... Ale Bianco, lol, tohle je mega dobrý, to se mi líbí, dám good, to je hezký, zamilovaný skelet, hele, tady ten dá furt Rudy. Bianco. Lol. Ty růžový tváře, to je vtipný, ne? To je vtipný. Tady slzazi, co? Taky, hele, to je on, tak kámo, super poop. Super poop máš, brácho. Kámo, brácho, super poop. Máš to tam ode mě, díky moc, lol. Ale ta kostra je mega dobrá, ale tady to, za tohle to musím dát poop, ale za tohle to nedám super poop. Zantrax. Jaj, ty ruce, tak to se mi líbí, kámo, máš good, to byl mega dobrý nápad, nechat ty ruce dole upadnutý. Já jsem si vyhrál, jasné, o dva vodíky. Takhle, ty stavby dneska fakt nejsou nic moc, jo, ale oni ty lidi fakt staví nějak prostě hrozně. Tak pojďme ještě na poslední hru. Box, poušť, léto, astronaut a vampír. Tiu, co pa vyhraje? Léto, jo, ne, léto ne, tak léto nevyhrajeme, hoši. Léto nevyhrajeme, dobře, no, tak OK, dáme platform, dáme písek, uděláme klasický pláž, já nevím, co bych měl udělat jako jinýho. Dáme pláž nějakým způsobem, uděláme tam nějaký bazén tady, možná nějaký hřiště, já nevím, co víc jako tady,
tady se nedá nic moc jako vymyslet, no. Tady můžeme udělat nějaký bazének, jenom tak jako malinký. Tak to nějaký jako pidit. Já si myslím, že není moc dobrý jako dělat nějaký jako složitý věci. Tady dáme takhle bazének. Okolo toho dáme nějaký kvarc, ať to nebo nějaký dřevo, možná ať to vypadá jako, že se tam válej deky. Můžeme tam nějakou trávu nebo něco takového, nevím, možná nějaký, nevím, já prostě nevím, co bychom měli udělat s létem. Tak pojďme, něco, tady dáme takhle dřeva. Okolo toho bazénu takhle. Bazén máme takhle, ještě bych tady udělal nějaký možná dřívka, jenom takhle, jakože to bude to. A pak bych udělal nějaký skokánek možná. Udělal bych tam 100% nějaký skokánek zase pomocí kvarců. Jaký máme tady kvarc? Dáme tenhle, tenhle a tenhle. Tak a uděláme tady něco v tom stylu, jakože tady bude skokánek a tady třeba bude vyšší skokánek, nebo něco v tom, jako na ten způsob bych udělal, jo? Že tady budou dva skokánky, ono to aspoň sedne. Tímhletím způsobem, že to uděláme takhle, a tady, tyjo, tady by bylo super, kdyby bylo takhle. Takhle, a počkej, uděláme to takhle. Šup, šup. Tak jen z dva skokánky, to je docela dobrý, to se mi líbí. Můžeme tam dát koupat nějaký ty, můžeme tady ještě přidělat nějaký dřeva. Jenom tak jakože, aby se tady mohli válet, možná bychom mohli udělat nějaký plácek jako travnatej. Co by se ještě hodilo, jako nějaký drinky nebo něco takového, to by byly ty. Uděláme tady ty, uděláme tady dva. Takhle dva a dva. Tak to, šup, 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 šup. Dáme tam nějaký slunečníky, fence. Dáme třeba takhle světlý, to je v pohodě. Dáme tady dva, tři, raz, dva, tři. Tak, dáme tady, co tam dáme, nějaký. Třeba tady to oranžový, to vypadá docela dobře, to bychom mohli dát možná takhle. Takhle, jakože takovýhle jako slunečníky. To samý tady uděláme. Takhle, jenom tak jako, fakt se snažím dělat spíš hodně jako věcí, než nějaký ty, jak se jmenuje takový ten, na ten pot se jmenuje, nebo něco takový, jo, tady, to má, to je ono, tady to chci. Tady dáme nějaký, jako mohli bychom udělat nějaký jako bar, nebo něco takovýho. Mohli bychom tady dát tu síť na ten beach volejbal, to bychom mohli udělat. To bychom mohli udělat, beach volejbal takhle, no počkej, dáme tam takhle, takhle. Tak to. Takhle a dáme tady net, ne, jak se to jmenuje? Jak se to jmenuje sakra, ta pavoučíta? Ne, stringy ne. Ne, já si na to nevzpomenu, to mi hrozně zdržuje tohle. Sakra, já potřebuji víc času. Tady to musíme najít někde, pojď, tady někde to musí být, Pedrouši, není? Tady, kovep, jo, jasně, už vím, kovep, nebo jak se to jmenuje, takto. Takhle, uděláme tady nějakou na ten volejbal, takhle. Tak mohli bychom sem dát nějaký jakože míč. Z čeho uděláme míč? Uděláme tady žlutý míč, třeba takhle. Takhle. Nebo bílej, jak tam jako letí. Takhle, to je mega dobrý. Tak takhle uděláme tady někde míč, takhle jak jako přelítá, tady naspawnujeme nějaký villagery. Tak, takhle jak tady hrajou týpci. Šup jeden, šup druhej. To se mi nelíbí, jak je tam pryč? Počkej, oni budou takhle. Šup a šup. Takhle. Tady dáme jednoho, jak skáče týpka, tady dáme jednoho, jak se koupe. Tak, ještě bychom tady mohli udělat nějaký třeba strom, nebo něco takového, nějaký kus zeleného jako toho. To nestíhá, to bylo hezký, kdyby tady byl strom a tam ležel na dece týpek, tam byla deka. To ale nestíhneme, to by bylo mega dobrý, kdyby jsme to stihli, kámo. To by bylo super. Šup. Bone. Kolik má? 20 vteřin, to nestíhám. Kostrom tady stíhám udělat, ale ne tu deku. Sakra, proč jsem zrovna udělal tenhle ten malinký? Takhle. Sakra, jak se to jmenuje? Wool. Ne, já to nestíhám. No dobrý, no, tak stihli jsme aspoň co se dalo, rozhodně je to lepší než tohle. Tohle nechápu, takže dám půp. Jo, ale bylo to dneska nějaký náročný, já prostě nestíhám, mně se líp stají ve dvou, kde se rozdělí ty úkoly, je na to víc času, tohle je dobrý. Lidi, je to v pohodě tohle, podle mě. Bazén, všechno tohle, síček, no jak to, že dáš tady červený ty pardále, no tady, tyhle ty jsem tam chtěl dát pod ten strom jako týpka jenom s dekou, který je pod stromem, no. Tady týpek jako, to je. No, tohle taky. To je blbý, že jsem byl takhle na začátku. Jako tohle to je OK, ale
Uvidíme no, uvidíme, jako zatím mi přijde, že dneska nestaví ty lidi moc dobře, tohle je dobrý. Tohle je dobrý, sice nechápu, jak moc to vyjadřuje léto, ale dávám určitě good. Myslím si, že tohle to vyhraje. Ta vlna je dobrá, vlna dobrá. Vlna hodně dobrá, hodně povedená, za to jim dám taky good. Za vlnu jim dávám taky good, se mi líbila ta vlna. Tak, tohle je jako moc, to je nějaký krytý bazén, to je OK. Ale jinak jako krytý bazén, no, z poloviny, docela dobrý. Tak, tady nohy, super, OK, a co je tady? To jsem nepochopil. Sluníčko, jsem možná měl dát good. To slunce bylo dobrý, tady to je OK. To slunce bylo dobrý, sakra, to byl dobrý nápad to slunce tam udělat velký. To je docela vtipný, to bylo docela vtipný, škoda, že to nestihli. A tady ten se chudinka počůral, no. Takže mu musím dát super půl, škoda no, škoda. Ale to slunce bylo hodně dobrý, to myš, to jsem si to nevšiml, teď jsem mu zakřivdil úplně, tohle je nic moc. Tohle je spíš nic než moc, tam ta kráva pod tou vodou. A tady to nechápu. Tady má taky skokánky, tři různé velikosti, to ale jinak trávu, to je docela dobrý. Dám OK, ale jinak to je taky takový jenom, i když ho moc nedá, možná lepší. To vyhrál, jo. A já jsem čtvrtý, 59 bodů. No dobře, tak nevím, o co je tohleto lepší, teda než to moje. To mi sválně můžete napsat, co je tady na tom lepšího než to moje, možná ty deky. Nebo já už nevím, ale já si myslím, že i tak to dneska byl docela úspěch, že jsme dvakrát první, jednou čtvrtý, to si myslím, že je hodně pěkný. A já doufám, že se vám dnešní díl líbil, pokud ano, tak určitě dejte like, budu za to hrozně moc rád a jsem zvědavý, jestli zase tady ten díl trhne nějaký rekordy, protože zatím ty díly z Buildbattla, že se vám strašně moc líbí a já budu určitě rád, pokud se vám tenhle díl bude líbit a pokud dáte like a určitě si někdy zahrajeme znovu. Nicméně pro dnešek už to bude všechno, mějte se fajn, děkuju moc za zhlédnutí a uvidíme se třeba u nějakého příštího dílu z Buildbattlu. Ahoj!